Vážení kolegové, vážené kolegyně, řekněte nahlas a osobně, že podporujete vládu, která se opírá o Víta Bártu, který dodnes nepochybně řídí všechny tzv. Ministry za věci veřejné. Ano, říkám naprosto otevřeně, že na koaliční vládnutí není často hezký pohled a někdy zbytečně pokoušíme trpělivost svých voličů. Řekněte nahlas, že podporujete vládu, která se opírá o ministra Drábka, který kvůli soukromému kšeftu svého náměstka nechal klidně zkolabovat úřady práce v celé zemi. Tady máme každý z nás svůj díl odpovědnosti a ani já se ho jako předseda vlády nezříkám. Řekněte nahlas, že podpoříte vládu, níž je nejlepší ministr školství všech dob, Dobeš, se svojí zpackanou reformou vysokých škol, podezřelými programy na čerpání dotací z Evropské unie či devastující probíhající válkou s akreditační komisí. Musíme také narovnat čerpání z evropských fondů, přestože se potýkáme s mimořádně neefektivním, komplikovaným a v minulosti špatně nastaveným systémem operačních programů. Této vládě nevěří stabilně podle agentur, které se zabývají výzkumem veřejného mínění, 80 % občanů naší země. Slyšeli jsme zde od opozičních kolegů na levici a ještě asi uslyšíme celou řadu důvodů, pro které by podle nich tato vláda neměla dostat důvěru Poslanecké sněmovny a měla by skončit. Mohl bych je tu spolu se svými kolegy z koalice mlčky poslouchat, myslet si o nich své a čekat na hlasování, jehož výsledek je vzhledem k rozložení sil ve sněmovně poměrně očekávatelný. Skončilo zkrátka období žití nad poměry. Mění se důchodové systémy, prodlužuje se věk odchodu do důchodu. Nejdřív jsem si myslel, že si z nás i z většiny nespokojených občanů, těch 85 % dělá legraci, ale já se mu musím omluvit. On to skutečně, ale skutečně myslí vážně a věří tomu, co tady říká. Pane premiére, prosím vás, přestaňte ji léčit, nebo zemře ta zem. A zamyslete se nad tím, co slyšíte z médií, na ulici a všade. Prosím vás, přehodnoťte svůj názor, svou urputnost valašskou a jděte od válu. Naschledanou. Já jsem chtěl reagovat na tu větu, kterou tady řekl premiér. On řekl, nebudeme žít nad poměry. U nás se v Ostravě zavírají chráněné dílny, azylové domy. Jako to jsou všechno lidi, kteří žijí nad poměry. Kde žijete, pane premiére? Kdybych nestal pana místopředsedu Zaorálka, tak bych zatlačil slzy v oku. Nikoliv na pana poslance Stanjuru, spíš pro Luboše Zaorálka. Víš, Luboši, moje máma vždycky říkala, když chceš od vola srnčí, tak seš vůl sám. Děkuju vám.